Tak jsem řekl Real Madrid, no tak nebyl jsem úplně jakoby při zdi, ale proč ne? No, tak to by si hrál El Clásico proti Barceloně v dresu Realu Madrid. To bylo teď odložené kvůli politické situaci v Katalánsku. No, takže by si třeba absolvoval souboje s Messim zase. Jeden takový souboj máš za sebou. Pojďme se ještě na to podívat, jestli to jako bylo úplně fair nebo ne. Cítil jsi, nebo jako bylo to cílený? Já jsem si kryl balón, jako to nebylo jako cílený. Já jsem vůbec nevěděl, že jsem ho v tu chvíli trefil loktem, až potom mi ne, říkali... Ne, teďka kecáš, já ti říkám, že jsi balón. Balón si zvolil, dívej se, kde je balón. Ne. Takhle to vůbec... Tak, no, já jsem si, ano, já jsem si kryl balón, že on je tak rychlej a mrštej, že jsem se bál, že mě oběhne. Jo, takhle. No, že já jsem nevěděl, kdy už jako je lajna, že jo. No, on mi dal žlutou, no. Ale divil ses trošku, divěk. No, divil jsem se, protože jako jsem tam šel tělem, nešel jsem tam úmyslně, že bych ho nějak chtěl zranit. Ne, Carlos Vémola to chválil. Jo. Říkal, že je v pořádku. A říkal ti něco Messi potom? Jo, trošku mi nadával, no. Jako španělsky, jo? Anglicky mi nadával. Ti nadával, jo? No, že to byl úmyslný loket, já říkám. A on umí anglicky? No, nějaký ty slova, jo, to jenom slovíčko, no. Bylo tam to odf, tak bylo tam to jako odf, to slovo. Trošičku, ale tak já taky mám jenom pár slov, že jo, no. No, jelo se dál, no, tak pak si vzal balón a mě tam pak vyškolil jednou a zasmál jsem je, no, takže. Ondro, co s tomu říkáš? Tomu zákroku, tomu souboji, no. Já věřím tomu, co říká Honza, protože je předpoklad toho, že Messi tím, jak je rychlej a člověk neví, co od něj očekávat, takže v podstatě hráč musí hrát až do posledního momentu a prostě jistota je zichr. No tak jako navázal si trošku na Tomáše Ujfalušiho, že ten, jo? To... Ten měl i tiskovku po tom, co, ale on ho zranil, toho Messiho. Mě dokonce posílali SMSky, tak takovýhle. Jo. No, že... Já bavili jste se třeba během zápasu, jako Bayern byl. A druhé straně, a on tam stál u tebe, nevím, jste se vůbec nevypadl. Ne, já jsem hlavně... Tak kam jezdí na dovolenou? No to vůbec, no, to nešlo vůbec. Ani zachytit. Nechtěl se ho rozhodit takhle, jo? Vůbec ne, spíš po zápase jsem se, že za něm přijdu, že se ještě jednou omluvím, no a on hnedka zdrhnul do kabiny, no, s dalšíma klukama, takže a... mě docela jakoby mrzelo, že... Vůbec si nepodal ruce? Vůbec a dres teda nemá nikdo? Nikdo. On byl tak naštvaný, že nikomu nedal. A proč byl naštvaný, když vyhráli? Za ten loket. Za ten loket asi. Fakt, jo. Nevím, no, tak... Zmizel, no, to je pravda. No, no takhle, jak to vnímají fanoušci, jo, že přijede Messi, celá republika se na to těší a pak ten jako odchod ze hřiště, nebylo to úplně takový, jak si to představujeme. Prostě rozhodčí písknul, on okamžitě sklopil hlavu a běžel do kabiny, s nikým si nepodal ruku. Ale víš, já si myslím, i pro mě by bylo zážitkem faulovat Messiho nebo sáhnout si na Messiho. A já si myslím, že možná Messi si chtěl na Honzu šáhnout. Jo, takže to možný. Když jsi rival, už tuší, že ho ohrožuješ, tak asi proto, no. Ale já si myslím, že ne, přece jenom pro mě fotbal je o zábavě, jo. A já si myslím, že to je logický a férové, že jsme prostě dáme do toho maximum. Někdy to není úplně fér, ale podáme si ruku a život jde dál. No. Hezky to řekl tady otec. Děkuji. Ty máš radši Messiho nebo Ronalda? Messiho, no. Messiho máš. Ne? Messiho, ale v téhle fázi zápasu, že to už bylo někdy ke konci, tak ze mě už trošičku postalista. A tam jsem to vůbec nechápal, jako. Tam jsem jako strašně zuřil, protože mě přišla ta žlutá karta absolutně. Jako navíc úplně to nemělo, přišlo mi to čistý vlastně. To, že tam je loket, tak a kam ho má dát asi, že jo. A nepřišlo mi to jako nic brutálního. Teď, když jsme mi to tady pustili takhle s odstupem a... Teď nějak prostě v jiném rozpoložení, tak mi to přijde vlastně, že klidně mohla být červená, no. Ale stejně, když tak můžu hrát, to víš, ale. Stejně, proti já můžeš hrát? To by neovlivnilo zápas s Baníkem. Takže to je v pohodě.